Čau lidi a vítejte u nového videa. Dneska jsem tu s mojím nejlepším kamarádem Patrikem. Jo, on tady na nás žive Vojta, ale to si nevšímejte. Dneska budem natáčet obrazku, video, já s Tádou teda. A mimochodem já jsem Patrik, kdybyste to chtěli vědět. Jo, takže za koho chcete, nebo Paťo, za koho chceš hrát? Já bych chtěl zahrát Squida, nebo jak se jmenuje, tady za toho moc, jak si měl na začátku. Jo, takového kapkový Maxu, jo? Tohodle. Takového kapkový Maxu, Tak toho mega maxuješ, to si děláš srandu, ne? To budeš moc lehký. Bude, no. Počkej, si za mnou. Aspoň, že Počkej, jaký dír? Shield je nejlepší. Jo, Shield. Shield je nejlepší. Za mě. Ty máš extrémně vymaxovat. No nevíš, co mám. No, na osmícen. To je v pohodě. Můžu začít? Jo, zkus. Počkej, co chceš hrát? Showdown. Ne. Showdown. Já mám tam arénu. Je arena. Jaká arena? Ta arena s tím. Tady to. Duel. Ne, tohle. Kámo, to je na hovno. Ne, já to mám rád. Tak dobře. Tak, dám ti můj mobil. Já Tádo, kde je zvuk, aby nás slyšeli, abych to nějak neto. Ne, ono to je někde to. OK. Myslím, že to je někde tady možná. Jo. A natáčíš teda? Jo, natáčím. OK. Ale Patriku, hlavně neklikej, víš na co? No. Počkej, stůj. Na tohle neklikej. Nedávej žádný ty piny. Jo. Žádný nesmíš dávat. Žádný piny nedávej. Že pak by se ti vyplo video a museli bychom to hrát celý od začátku. Zničíme tu turetu. Borec. Táro, zesvětlíš mi to trošku. Sakra, jsem umřel. Zesvětlíš mi to. Víte? Spadla ti mikina nebo něco? Tak dobrý, je to na max. Ale vlastně to přepíná samo. Tak jo. Tak, my je zničíme. Tady si trochu vymaxuju. Tak. Co pak tohle dělá? To zjistíme za chvíli. A tady máme turetu. Jejda, já jsem umřel. Zkus to teď, Táro. Budeš mít větší laky. Vojta někam zmizel, ale to je jedno. On se nám schoval, já znám. Jo. A teď tady na nás vybavne, nebo něco. A jestli vybavne, tak ho zabiju. Už s ním nikdy nepůjdu. A jestli ti spadne mobil, no tak budou. Tak se ho kupujeme, mě to nezajímá. Jo. Kolik vůbec stál ten mobil? 5000. To je dost. Tablet 2,5. Tak to na něj jako mám, protože mám tak 6000 pokladničce. Yes. Ne, Vojta si nám Zničeno. tentokrát. Je zničeno. Čo zničeno? To je damage. Ale tak jsem to nehitoval. Jo, už držel jsem tam tu turetu. Už běž. Teď hraju zase já, Patrik. Takže tady co dělá tady to zelený, co dělá to hlavní? OK. Ne, to hlavní ne, ty ochránce jenom. Tak. A teďka jdeme na to hlavní. Tam Vojtu tam. Tak, tady ty zničím. Ničím. Trochu jsem to poškodil. Nebo nevím, myslím si, že jsem to, ale zemřel jsem, tak vyměníme. Ne, nemusíš ještě jednou. Hele, mám docela, jo, já jsem minus 5% hlavní. Nice. Minus 6% hlavní, to dáme. Ultina. Sakra, zabil mě, ale... já jsem to extrémně, tam bylo 90, asi 3% a teď je tam 74. Já jsem tomu extrémně ubral s teammatama. To je extrémní tohleto, ale to vedro mě štve trošku, až se to tepne. Se rozhodnu tam. Já to taky to, všechno to se rozhodnu. Tak. Słuchaj, ne, jsem umřel. A Tádo, obsal jsi včera ten úkol? Co, jaký? Jak jsem ti dával? Neptal, ale já to mám vyfocený. Je to starší mít vyfocený. Vojto, zapomeň na to, že na nás budeš čekat. Dneska s tebou video nenatáčíme. Tak já máme daily win a teď teďka rozbitý vlevo nahoře úplně, když si všimnete. Teď to tam je úplně rozbitý. Já doufám, že až nepůjde.
Já doufám, že až nepůjdeme okolo Vojty, že nám nezačne řvat do mikrofonu. Mikrofon je asi někde tady. Koukej, vidíš, to vypadá jako mikrofon. Jo, ne. Si jako, ale myslím si to. Tady jsou zvuky. Ty už jsi dohrál? Jo, dohrál. Počkej, tak teďka... Teď chcem jenom. A za něco jiný problém. Vojta si včera dělal úplně Ne, hrozný. ne. Počkej. Mostropis. Myslím, to mnohem líp hledá. Tak dáme třeba za bivin. Jo, to je docela dobrá. Já vždycky jdu do Neuzatýkat, kámo, to bude jdu těžký. vždycky do hry. No a tam je vždycky, a když ty tam Bibi, tak ona je extrémně dobrá. Ona když ti dá hit, tak ty odskočíš jakoby. Ale to se musí nabít. Já vím, ale ona je extrémně dobrá za. No ale já mám teďka tuto. A proti nám je Sirius. Počkej, nehraješ proti Vojtovi. Vojto, nehraješ teď za Siriuse? Pomoc! Počkej, kámo, asi jste to možná viděli, protože tam na začátku to je vidět. Kámo, dal se 1 minus. A teďka tam, že a byl tam Vojta 9CZ. Prime Vojta nebo tak něco. Bylo to Ne, tam? počkej, já se kouknu na replay, A pojďte vysrát. Vojto, nemluv nahlas. A prostě nechoď, jo, YouTube, nemůžeš. Jak ti tady? Můžu, ale napiš, že jestli to uslyší ve videu, tak YouTube to nesnáší. Co? Já s váma nenatáčím, mám tu jedno. Že YouTube to nesnáší. Nesnáší. YouTube nemá, třeba, ale já znám youtubery, který mluví extrémně sprostě. Třeba, Já se nemůžu kouknout na replay. Ne, můžu. Ne, mě by stačilo tohle. Až někdo vyhraje, počkáme mezi tím můžu kouknout takový, ne, nic jsem netu. Můžu ukázat tady na tomhle účtu nejlepšího brawlera, tohle. Naše legenda, našeho kanálu. Jako najdem a za chvilku budeme tady hrát i dokonce. Tady, ne. Já mám mega rád na neho, nebo jak jsem Ne, to už je moc tohle. Tady, Ne, to není. Ne, víš, myslím. Tady. Barley, naše legenda našeho kanálu. Sorry, už si chautiny. Tak, dobrý. Jsme venku, až si můžete všimnout. Tak skáně si už to, já si kouknu do bedbloku. Yes. Počkej, kde ten Sirius? To není on. Vidíš, Sirius není. to není Vidíš, to je nějaký Číňan nebo někdo. Kámo, kolik má pohárků? Ucha. Ty píč. Tak to si děláš. No ty hodně random. A teďka si jdeme zahrát za toho Barleyho. OK. Můžu si to pak zkusit, když je to legenda. Jo. Dáme dua, protože nechci prohrát. Ale jako já ti do toho nechci moc líst, je to tvůj kanál, takže jako, aby zase fanoušci nemysleli, že jsi nějaký, že je to náš společný kanál. Ne, je to můj. Já už nechci myslet, je to jenom můj kámo. Je to host. Jo. Je to host jenom. Jo, jen kamarád. Přesně kámo. Nemusíte si myslet, že jako máme to. Páťa, myslím, že nemá kanál, nebo máš? Nemám, ale chtěl bych. Ale mamka mi to asi nedovolí, ale... Pozor, já stejně nemám ještě mobil, takže vlastně to... Ono to půjde na nějakou mobilu nebo na tabletu. Já to mám na tabletu, i když teďka na mobilu, hraje se mnohem líp. To je jedna hra za Barleyho. On hází nějaký králíčky, ne? Ne, hází takovýhle ohnivý ty střely. Můžeme zpomalit, protože já budu odbočovat na tom náměstí. Vidí se. Já že se to... To je hustý láva. Ne, říkám, jo, půjdem zakázat. Já doufám, že budu mít aspoň jedno. Kámo, my asi vyhrajeme. Já bych chtěla aspoň já chci aspoň jednoho odběratele, když bych měl kanál. Jo, já ti dám. Jednoho odběratele. Já bych sem ti ho dal. Fakt? Jo. Tak to nice. Teď, jdu. Můžu? Yes, počkej. Ty umřeš. Neumřeš. Neumřu. To je legenda, je pořád legendární a drží se.
jako je to mega dobrý, takže vidíte, 0 kilů, to, ale hodně damage. To neřešte. Ne, prostě ne, na tomhle, já jsem si říkal, že hrát na to prostě zabavného. Vytek, ty vole. Ale Vojta včera měl legendárku, když jsme šli ze školy. A víš, co mu padlo? Co? Na teď nevím, s tou lopatou. No. Tak má tu lopatu, Mortis, nebo jak se jmenuje, teď nevím. No tak mu padla nějaká věc. A měl legendárku. Tak. Kámo, tak já budu odbočovat, mějte se hezky, čau. Počkej, já chci zkusit ještě tu hru za Ne, ně. kámo, už je to. Počkej, já se podívám, kolik je. 17 to stihne ještě. Kámo, ne, ale já už budu skončit, už to má 10 minut. Aha, tak čau. Čau lidi, zas někdy, čau.